Řecko bylo tady je zdravé jádro. Vy jste z kama, děvčata, já nevím, já skutečně nevím, protože já jsem z Horňáska, takže já nevím, odkud jste. Hodonín. Hodonín? Hodonín. Taky Hodonín, ale zase Hodonín. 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 Taky Hodonín. Hodonín. Yeah. Tak to jsem velmi zklamaný, protože já jsem čekal, že tady budou nějaké Vacanovice a Ratíškovice. Tak co, jaké máte pocity z této naší akce? Je to úžasná akce a je dobře, že se lidi schází. Proč to nemáte v rodině? No, to my nevíme, ale my to vymyslíme. Výborná, na to, že jsme došli až na konec, tak super. Tak vy jste neviděla vůbec žádné vystoupení? Možná na mojem videu to vidíte. Tak nám ukážete. Natáčám to, nebojte se. Ne, natáč. Přišli jsme pozdě, takže příští rok si to užijeme. Nic. Já jsem tady byla poprvé letos, hned od začátku a stalo to za to. Úžasný program a skvělý zážitek. Ale vy jste známá turistka. Trošku, ano, je to pravda. A kam se chystáte na nový rok? Na nový rok momentálně nikam, ale určitě se něco vymyslí a příští rok bude plný akcí. Tak můžete jmenovat nějaké, pozvat mojich diváků na akce? No, to bychom se museli přihlásit do Hodonínského káče, to je vřele doporučuju, stojí to za to. A tam uvidíte různé akce, které se plánují. Takže můžu poprosit aspoň o ten kontakt na nějaký Facebook nebo na nějaké... Není to úplně veřejné, ale pokud se někdo bude chtít obrátit, tak Jiří Michenka, to je náš organizátor, hlavní vedoucí a... A je tady Jurka? Neviděla jsem ho, myslím, že není. Myslím, že je někde jinde, ale... Ahoj,